Krásný den, jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové. Pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Hradečtí řidiči byli po léta zvyklí na takzvanou zelenou vlnu na semaforech. Už v příštím roce ji kompletně nahradí inteligentní dopravní systém. Provoz na vytížených silnicích v krajském městě má být díky němu plynulejší. 10 křižovatek v Hradci Králové už je chytrými semafory osazeno, dalších 34 zbývá. Nově hotový úsek v ulici Střelecká od třídy Karla IV. Po Rašínovu třídu. Práce probíhají přednostně právě na Rašínově třídě, aby upravili křižovatky a zvýšili průjezdnost právě směrem na dálnice, čili na Opatovice a samozřejmě z dálnic zpátky do města. Systém má výrazně usnadnit průjezd městem pro všechny motoristy. Dokáže upřednostnit auta s palubními počítači, typicky třeba sanitky nebo spožděné trolejbusy a také rozmělní kolony. Jinak bude dopravu řídit ve špičkách, jinak třeba v noci nebo o svátcích. Směr, kde se začnou hromadit auta, bude upřednostněn před směrem, kde je ten provoz menší. Součástí inteligentního systému budou i klasické a úsekové radary. Dvě křižovatky dostanou hlídáčky průjezdu na červenou. Postupná instalace systému za zhruba 230 milionů korun potrvá do roku 2023. Až 180 milionů korun by měly uhradit evropské dotace. Roční náklady na provoz mají být kolem milionu korun. První školní den po svátcích začal opět testováním na covid, a to i očkovaných a těch, kteří v posledním půlroce nemoc prodělali. V Hradci Králové mají školáci k dispozici nadstandardní službu. Pokud jim antigenní test ukáže pozitivní výsledek, mají možnost si okamžitě ještě ve škole nechat provést PCR test. Jehož výsledek je známý nejpozději do 2. dne. Testování ve školách bude probíhat přinejmenším do poloviny ledna, a to hned dvakrát týdně, vždy v pondělí a ve čtvrtek. Během pracovních dní celého příštího týdne a pak ještě mezi 24. a 26. lednem nebudou v době od 8 do 14 hodin jezdit vlaky na frekventované trati mezi Hradcem Králové a Týništěm nad Orlicí. Dopravu v době výluky budou zajišťovat 3 autobusové linky. Cestující ovšem mohou mít problém s přestupem na navazující spoje. Výluka je nutná kvůli odstranění vegetace sousedící s tratí. 3400 gramů a 51 cm, takové míry má Kilián Trnka, tedy první hradečák narozený v roce 2022. Na svět přišel 1. ledna v 9 hodin a 24 minut. O něco rychlejší bylo ve fakultní nemocnici jiné dítě, ale to nemá trvalé bydliště v Hradci. Malý Kilián a jeho rodiče dostanou od města 5000 korun a zlatou pamětní medaili. To vše během slavnostního vítání občánků v dubnu v divadle Drak. Tam budou mimo jiné stříbrnou mincí obdarováni i ostatní hradečtí novorozenci. S příchodem tří králů lidé začínají odstrojovat své stromky. Hradecké služby je proto začnou svážet od popelnic do městské kompostárny. Poprvé vyjedou 10. ledna a budou pokračovat až do února. Lidé v bytech mohou stromky umístit k popelnicím. Obyvatelé rodinných domků mohou využít místo vedle hnědé nádoby na bioodpad. Ten stromek by měl být zbaven veškerých ozdob a dalších nečistot, měl by být v celku a volně odložený na stanoviště kontejnerů, neměl by být vložen do žádného pytle, do žádné tašky ani jiného obalu. To vše je potřeba pro další zpracování stromků na kompost a jiný přírodní materiál. Každý rok služby zpracují okolo 40 tun vánočních stromečků. Ještě máme stromeček, už trošku sesychá, takže asi tak o víkendu, ale většinou tak nějak ke konci toho ledna. Dáváme jenom k recyklovaným jako odpadům, že to prostě potom svezou. Jo, máme, odstraňujeme se na konci ledna. Já myslím, že teďka ho spaluje. Ano, ještě ho stále máme a dáváme ho tak pryč asi tak první víkend v lednu. Hodíme ho z okna a potom ho nadále dáme k popelnici. Po 6. lednu spálíme ho. Každý může svůj stromeček odvést přímo do městské kompostárny v areálu letiště. Pro veřejnost je otevřena každou sobotu do konce února. Pokud by se v ulicích objevily stromečky později než v únoru, městské služby je odvezou v rámci svého standardního provozu. Nechtěné umělé stromky patří do sběrného dvora. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Na viděnou.